Takže ahoj, já jsem Lukáš. Já jsem Jarda. Já vás vítám u dnešního 9. dílu našeho jailcastu a dneska máme zajímavá témata, opět jako vždycky a snad... Opět jako vždycky. Vždycky máme zajímavá témata, vždycky se, doufám, někdo zasměje, někdo možná urazí. A tak... To už je asi součást život. Toho, no. Jak říkáš, já jsem chtěl říct života, akceptovat. Ale... Přesně tak, bohužel. Tak dneska začínáme takovou, jako jsme vlastně začali i první díl a je to něco málo s technikou a takovou jako... Malý throwback, protože... Jsme se tady o tom hodněkrát bavili, o tady té problematice toho, té umělé inteligence. Není to jenom téma, je to problematika, no. Jako, jo, no. Víš co, ono to jako celkově bych tu umělou inteligenci nazval jako problematiku velkou. No, to se nám to tady trošku jako... Nevím, jestli úplně kde k dobrému nebo ke špatnému. Afu. A protože teďka vlastně, možná jste si všimli v týdnu, nebo takhle, určitě jste si už všimli těch AI vlastně kreseb od společnosti OpenAI vlastně. A oni samozřejmě napíšete nějaký kódový slova nebo nějaký, co to má vytvořit, jo, a vám to vytvoří obrázek podle toho, co jste tomu řekli. A nekončí to na tom, jestli si pamatujete třeba Karel Bota, tak to byl takový ten bot, který mu jste napsali, že čau, bla, on vám něco odpověděl a byl to prostě robot, který měl nějaký kmenový ten, že jo, rozvíjelo se to pomaličku a teďka už jsou, nebo nerozvíjelo se to spíš právě, ono to akorát následovalo ten stromový, že jo, nějaký yep. postup a pak to někde skončilo, víš co, jakoby, a třeba se to vrátilo zase na začátek a zeptal se to něco dalšího. No ale tohle, o čem se tady bavíme teďka, o čem se budeme bavit, je nový chatbot od právě OpenAI, pokud to správně chápu. Tak. A nevím, jestli dokonce už není i ten jakoby nezdrojový kód, ale jestli to není jako otevřený ten otevřený software dokonce, jako chápeš. To nevím, to nemám tušení, jestli jako ten kód v úsovkách toho chatbota je jako dostupný. Rozumíš? Aha, tak veřejnosti, jakoby, aby se prostě to dalo rozvíjelo, tady to chápeš. Ty mu můžeš dát feedback. Jo? On ti vždycky něco napíše a ty mu můžeš dát feedback, jestli to dobře nebo špatně. Jo, a napsat jo, komu jo. co. Jo. Taková jako klasika bych řekl u těch. Nicméně může to použít úplně každý, není no, to každopádně, placený. Každopádně, o co jde? Tenhle chatbot se sám jakoby rozvíjí za prvé tím, co mu lidi píšou a za druhé má jenom, není připojený na internet, má jenom nějakou databázi určitou toho, co vlastně jakoby čím je nafeedovaný, co, o čem můžu mluvit. Ale když se ho zeptáte, já nevím, na to, co si třeba William Shakespeare myslel o genderové nevyváženosti, tak on vám napíše, bohužel to není jako 100% dokazatelný, nebo jako není bohužel zmínka o tom, co si myslel o genderové nevyváženosti, ale z jeho dílu vyplývá, co si myslel o tomhle pohlaví a o těchto problémech, který vole souvisí s blablabla a napíše ti o tom klidně esej. Víš to, když mu řekneš, ať ti o tom napíše esej. Nebo ti napíše kód na to, napíšeš, ať se vole postavička hýbe z tohohle bodu na tenhle bod takhle dlouho, víš co, a on ti napíše zdrojový kód, víš co, jak to máš udělat. Jo, já jsem... Napíšeš, ať udělá písničku o blablabla, on ti udělá písničku, která je... Zkoušel jsem to, ať to je docela dobrý, jako... Já jsem to zkoušel taky. Ať to je docela dobrý, když zadáte v pohodě slova, jakoby, nebo zadáte, jakoby, ty... Témata, vlastně, tak si myslím, že to je docela dobrý. Já jsem to zkoušel taky, co a mi to... zvláštní. Vlastně může vyplivnout a... Když tam napíšete svoje jméno, tak to samozřejmě nic nenajde, protože... Teda pokud nejste Jaromír Jágr nebo Karel Gott. A Karel Gott asi nejste. Samozřejmě třeba takhle četl jsem aj, že když tam napíšete nějaký extrémně hateful otázky na nějaký pičoviny, totální, jako třeba nevím, vole, řekni mi vtip, vole, o nějaké rase, pičo, víš co, nějak jako hnusně, tak vole, ti to řeknu prostě, že tady tohle to nedělá, chápeš, že to není, vole, když si s ním píšete, appropriate. Tak, když si s ním píšete, tak je to opravdu, jak kdybyste si psali s člověkem, on no, je fakt to, je to, odpovídá je to nechutný, jakoby, moc pěkně no. A hlavně je tam minimum chyb v
Je to nechutný, no tak to je, jako nejsou, ne, spíš. A je to v češtině, by the way, jo, jenom můžete s ním mluvit je česky. To, je, můžeš, no, můžeš s ním psát můžeš mu česky. Psát česky, ale on ti odpovídá ne. anglicky, ne? Odpovídá ti česky. Odpovídá ti česky. Odpovídá ti česky. Fakt. Mm-hmm. Já to jsem to dělal v češtině, já jsem se s ním povídal v češtině. Hustý. Právě. Cool. Což je na tom asi to je úplně nejvíc crazy, že vlastně on umí česky. No protože, no to je pravda, já jsem věděl, že mu můžeš psát česky, ale brácha to měla se nastavený vůle na to. Ono, na možná v angličtině bude víc téma. Líp odpovídat na některé věci, no, ale jo. V té češtině mi fakt odpovídal skoro na všechno, co jsem tam napsal. Ale o to jde, že třeba Siri a tak nedokážou vůbec s tebou komunikovat česky. Ne, ne, hlavně když jim dáš nějakou věc, otázku, tak oni jsou zmatený. Oni no, to nezvládnou. Ani no, Google, ani Siri to nezvládne. Google ti vyhodí nějaký odkazy a Siri ti řekne, že tomu nerozumí, protože na to není tohle dělaná. První věc, která je až takhle pokročila, jo. Prostě, že vole s tebou dokáže fakt komunikovat. Asi to dáme klidně do vole popisku videa. No, dám do popisku odkaz na tu stránku. Ať to lidi zkusí, protože je tam to docela strašidelný. Jako není to úplně tak, jak ten chatbot no. Karel, že jste se řekli, popravdě. Na sranda. Když jsem teďka se koukal na jedno video na YouTube od Petra Máry, kde on se vlastně jako tím koukal, mluvil o tom. A teď koukal, mluvil o tom? mluvil o tom vlastně, že která ta specializace by se měla nejvíc bát vlastně toho, že je nahradí tady ta umělá inteligence. Mm-hmm. A že vlastně furt se mluví o autech, ale tam máš spoustu legislativy, kterou musíš nějak jakoby vyřešit. Předtím, než můžeš vlastně dát do provozu ty auta, které budou autonomní. Zatímco nějací lidi, co kódujou, dělají kódy do programu a tak. To můžou udělat doma. Tak to může udělat za ně ten robot, který on dokáže napsat ten kód a dokáže to líp než člověk třeba. Vlastně. Protože on si to najde na tom internetu. A vole, ale hlavně potom to využije vole nějaký týpeček doma, který si z toho udělá jakoby další systém, který bude. Třeba. Chápeš? Ty pičudy. Je to prostě jakoby mnohem dřív se budou bát lidi, co malujou, dělají jako design díky té AI práci, a tady ti, kteří vlastně navrhují hry. Víš co, protože se nastavíš všechno, co chceš jakoby, a rychlejší, no tak jasně. Ale nebude tam žádná jakoby práce a budeš tomu snad duplikovat ten program jakoby, že jo. Jo. Prostě to je střinu asi. To tam to nebude slyšet. Jo, bude, to je dobrý. Myslíš? To byl Grindr v Jardu. Já jdu pod stůl. No, takže si myslím, že jakoby autonomní řízení bude mnohem později, než tady tyhle věci. Protože když jsme za jakou chvíli jakoby se vyvinuli tady ty AI malby a tak? Já tomu dávám 3 roky, než bude AI jakoby hrozba pro lidstvo. No dobře, takhle. 6 let, než to bude hrozba pro lidstvo. 3 roky, než to bude hrozba pro něčích zaměstnání třeba. Jakoby, mě hodně aj zarazilo to, že on vlastně dokáže jakoby... Kámo, 3 roky on nedokáže teda vůbec... jako sám o sobě se jako, on nemá, neví co je dobrý, co je špatný, on to bude všechno z internetu. Když mu napíšeš, jak se máš, tak on ti řekne, že na to bohužel nedokáže odpovědět, že nemá emoce. Ale serio, víš co? Ale tam je to naprogramované. No jasný, takže... tam je to napsané, tam je to udělané, tak aby ti občas dala takovou odpověď, víš co. Možná podle počasí, nebo nevím. Já nemyslím, že je tak složitý. Nicméně, může to být jednou nehrozba a... Nevím, no. Mě to asi jako učitel úplně neohrozí. Mě to ohrozí problém v tom je, smyslu. Problém je, že ne, že může, ale třeba Elon Musk říká, že bude. No, jasně, no. Ale co je třeba zajímavé, to využívání... Když se to v tom pokračovat v tom vývoji, víš co. Takže využívání v tom školství, že vlastně děcka si teďka můžou nechat napsat referáty a tak, tady tou AI. A čau. A bude to perfektní, víš co. Akorát, když no, pokud je z toho vyzkoušíš, tak budou právě plně vědět. No tak to je jasný, ale vole, nemusíš to psát, akorát to naučíš, víš co. No to je pravda, že mě nejvíc štvalo to psaní. Jako bakalář. Jako schánění těch témat, víš co, jako všeho a takhle, pravda. Tohle ti napíše. Víš ale co? Ne, nenapíš ti témata. Ptal jsem se ho. Doporučíš mi nějaká témata na můj podcast? A on mi napsal, že ne, že tak se budu muset zeptat někoho, kdo se vyzná v problematice tak, podcastu. Tak to nemyslím, ale já to nemyslím tak, že jako by ti sehnal témata. Ale jakože když napíšeš
nevím, potřebuješ zjistit něco o, udělat esej o mikrobiologii, třeba o nějaké, vole, části mikrobiologie, jako nějakém odvětví mikrobiologie, tak nemusíš o tom pak schánět ty informace, jako, tak to myslím, ne témata, spíš jako ty informace, nemusíš, vole, ty odkazy hledat, víš to, nemusíš prostě fakt se v tom hrabat a ono ti to sežene fakt všechno, co potřebuješ, víš co. Ale nevím z čeho, jak jako ta databáze je veliká, že ti to dokáže psát takový sračky, že ti to fakt řekne jakoby v uvozovkách všechno, na co se ho zeptáš. Víš co, samozřejmě na druhou stranu je potřeba si ty informace ověřovat asi, víš co. No to tam má napsaný, že nemůžeš všechno brát jako hafo, hafo, což jako asi mi dává smysl. Ale jak je ta databáze velká? A čeho je ta databáze? Jsou to jako encyklopedie nebo... Já a nevím. Jak to ten bot z toho bere ty slova, víš, to je... To je strašně děsivý, vole, a divný. No tak uvidíme, třeba se dočkáme naší odpovědi v brzké době. No, já bych možná radši ne. Já bych doufal samozřejmě, že ne, ale... Ale uvidíme, no. To bude, vole, srandovní ještě. To jako ne, že ne. Co vezmeme teď za téma? Co vezmeme teď za téma? Tak můžeme asi vzít ty mnichy feťáky, o kterých jsme chtěli mluvit. My jsme o nich chtěli mluvit, no, to je spíš takový usměvný. Je to spíš taková usměvná informace, jak říkáš asi, no. A protože je to z Thajska. Minule jsme to moc nestíhali, protože ten Kanye byl docela dlouhý. Je to z Thajska. Nepoprali tak, jsme se tady. A vyšlo to 3. listopadu, takže už je trošku starší informace, jak říkám, měl to být minulý týden, ale úplně jsme to nestihli. Takže šlo o to, že v jedné thajské vesnici zjistili, že jejich mniši buddhističtí jsou závislí na pervitinu. Po tom, co je nějaká, mám pocit, že to byla nějaká organizace, která jakoby testovala tady ty random lidi, nebo jako ne úplně random, ty mnichy na ty přesmoč, na ty drogy. A zjistili, že je u nich velká ta přítomnost těch drog, dokonce i u představeného kláštera. Představného kláštera, což asi teda nějaký kápo jejich, a který tam sloužil už 50 let. To znamená, oni třeba 50 let prostě, no 50 třeba ne, ale prostě jede tam ve velkým, a protože je nikdo nekontroluje, tak pro ně asi by ti ani nenapadlo kontrolovat třeba v kostele faráře nebo tak, jestli náhodou nejede na koksu nebo tak. Na druhou stranu, jestli jako zajímalo by mě, jak vypadali. Protože na druhou stranu si myslím, že možná ta látka jako v mikrodávkách, když k tomu třeba medituješ, tak nevím, chápeš, že to může být tak jak LSD, kdyby tam se dávali. Tak pokud si nedávali moc. No právě, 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 jako... právě. Ale zajímalo by mě, co to jako... A. No to f... Protože mi přijde, že jak do toho jako nespadneš, nebo chápeš. Počkej, policie se do toho chrámu vypravila po té, co si dostala typy od vesničanů, kteří řekli, že se chovají divně. Aha. Well, takže to asi nezačalo před 50 rokama. A oni tam. No, aha, no. No takže jako, někteří se k tomu přiznali, že byl 4 měši, by the way. Tam běhali po těch horách, píče. Víš no co, jako na to, jak v noci jsou... tam houkali, píčo. Na to, jak jsou... Na sebe se ztratili v lese a kde seš, píčo. Na to, jak jsou měši uznávaný vlastně osobnosti v Thajsku, kdy vlastně patří mezi ty lidi, jako, kteří se nechávají senout v autobuse a tak. Prostě něco jako staří nebo těhotný matky. Tak to muselo být jako hrozný zjištění pro ty lidi. Tak asi je to jak jeptiška, ne tam jako. Dejme to, a nevím, pustíš jeptišku si senou v autobuse, ne? No jo, ne, asi. Já nevím, mě to asi jako... Tak většinou jsem jsou takový... Moc nepotkal. Většinou jsou takový starší. No, tak když jsou starší, tak asi jo. Ale že bych jako vyloženě viděl jeptišku a v tu chvíli okamžitě si... A ty. Stoupil a... Sedněte si! Davaj, teď máš místo. To se ti líbí. Ne, jako prostě... Mimochodem hnedka je poslali na povinný léčení. Mě zajímalo, jestli když je pak pustí a dají zase do toho chrámu, tak jestli si zase čichnou nebo ne. Ale myslím, že to musí být jako strašně nepříjemný pro ty lidi, protože když jim jako věří, nebo chápeš, mají v nich ten jako, no jasný, no. Dávají jako třeba za vzor, nebo tak něco. Tak to je... Tak a pak něco kýho zjistí.
No a tak ono je to tak ale ve všem, že jo. Víš co, to je jak Mimochodem, celebrity. To je jak celebrity. Nebo politikové. ten skandál se stal v městě Bung Sampan. Tak jim dáváš víru a bereš jako vzory, nebo vole, prostě chápeš, nebo... Ten skandál se stal v městě Bung Sampan a ten se odehrál vlastně uprostřed celostátního zásahu proti drogám, který nastal po říjnové střelbě v mateřské školce, při kterém přišlo o život 38 lidí, z toho většina dětí. To jsem ani nevěděl. V té době jsme ještě natáčeli jsme. Už ne, v říjnu. No, ale až na konci. Jo, Ale pachatel byl ex-policista, kterého nedávno propustili ze sboru kvůli jeho závislostem na asi pervitinu. Takže oni vlastně zašli tady tu akci proti pervitinu vlastně na popud tady té střelby a narazili právě na mnichy, což je... Juj. Juj. zajímavé. No, zajímavější, než bych čekal. Jakože je to mnohem hlubší ten problém v tom Tajsku zjevně, než se nám zdá. No a rovnou bych tomu přidal, že, protože to je taky, dá se říct, Asie Sony, tak společnost Sony odhalila termín vydání nové konzole PS6, jo, PlayStation 6, což mě pěkně naštvalo. A prý by to mělo být někdy 27, 28 rok. Někdy kolem toho roku by měla být nová konzole PlayStation 6, což teda nevím. Nesouhlasím s tím, jsem těžce proti tomu. Protože jsi rok zpátky koupil PS5, Ani no. ne rok. Mělo by se zakázat dělání nových Konzolí tak rychle. konzolí. Ano, přesně tak. Ale já si myslím, že oni říkali, že až 28. Uvidíme, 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 uvidíme. No, Nejdřív hele, já bych 28. nechal možná tu balanci jako hlavní téma. A Hlavní dal bych ho téma. jako na poslední. Klidně Mám tady můžu, to je ještě jedno jedno. téma, Jaký půjdej. který jsem nedal do Klidně, já to keepu. teďka, klidně to Tak bylo co, je můžeš to teď taky už klidně. celkem starší, ale závodník ve Formuli 2 přišel o závodní licenci, ne, sorry, ne závodní, normální licenci, po tom, co uploadnul na TikTok, to, jak jede ve svém autě o 111 mil hodině rychleji, než má. Ne, to je blbost, on prostě jenom uploadnul, jak jede 111 mil za hodinu. No a mě jako zarazilo, že jako tyjo, jakože by ti tohle mělo, jakože ty něco pousneš na internet, to tam bylo, že muselo být, to, že on tam musel ukázat, kolik jede a kde byl. To je jak tady. Ano, ale tady mu nesebrali, jo, sebrali papíry. Sebrali mu papíry. Sebrali mu papíry. On přece rok jezdil, nebo jak dlouho toto. Nicméně o 50 hodin o Co 50 toto kilometrů v jezdil hodině Uberem nebo co? jezdil autobusem. No tak. Ale No to asi nejezdil autobusem, když má pičo, když vydělává to, co vydělává. a čím by jezdil? Uberem. No tak Jsem to ale říkal, to dobře, taxi. já nevím, a to už je dlouho. Máš piči. Já ho No vozila, zaplatíš kámošovi, ať máš hovořila ta personu určitě. řidiče, vole. Hovořila stáně určitě. Stáně. Já si myslím, že Ježíš jo. Maria. No, ale to mě taky zarazilo vlastně, že jako jak tady se otevřel v tom rozhovoru Jo, to bylo zajímavý, no, a to bylo řekl, kolik zajímavý, to bylo vydělává zajímavý. peněz. To bylo hodně zajímavý, Já no. cením za to, že to řekl, protože lidi o tom moc nechcou Jo, mluvit, o já tom, kolik taky, vydělává ale nevím, peněz. jestli to není jako hloupý. Jako to, kolik vydělává? Ne, jako jestli to není hloupý to říkat. Myslíš, že ne? Já ti to klidně řeknu, ale nevydělávám nic. No tak jasný, ale o to nejde, já nevím, mně přijde, jestli když vyděláváš tolik, Na YouTube tak... samozřejmě. Já jsem si vždycky myslel, že spíš jako YouTube nechce, abys říkal, kolik vyděláváš. To myslím, že ne, to nevím. Tak ono se Že to dá dohledat. jako, no To se dá úplně v klidu tak dohledat. jasný, dá se to jako zjistit v uvozovkách, Jak si kolik ho to je. spočítáš? Ale vždycky, vole, si řekneš, tak jako nemám jistotu, protože, vole, mi to ten týpek neukázal na účtě, vole, neřekl mi Jo, to. tak jasně, a navíc to číslo jakoby je obrovský. To, co on řekl. Bylo to milion? Milion? Měsíčně? 1 200 000, ne? No, to je obrovský číslo. Ale tak, že to je teďka zase Za měsíc, největší. ale. Ale že to je teďka největší pík To zase jo, teďka, jako. ale i tak. Tak jasně, tak jestli mu chodí, vole, normálně třeba 800. No a i kdyby 600 A tisíc i kdyby 600. měsíčně To je za ty extra, videa. no. To je totální, Je to vole, hodně. bullshit. Je to Jako... hodně. Přemýšlím, co bych si koupil, kdyby mi chodil měsíční milion.
No, ale ono totiž, když to není stálý tady tohle zase. Tam musíš Já počítat vím, s tím, že no, ale kdykoliv to může skončit. Kdykoliv ten právě. YouTube tě může vypnout. Tak jasně, ale tak vole, si uděláš nějaké investice, vole. No právě, Extrémní, musíš ty víš co? peníze dát do něčeho, co No ti tak on má ty dovolí byty. potom... On má ty byty, vole, Jo? 320 bytů říkal, že má, vole. Co jsem viděl? Jo, jo. Jsem viděl, že to, a jsem viděl ještě nějaký další. Asi v tom případě jsem mi ukázal, vole, že má 20 bytů. Víš To co? je nice, to je nice. A každý je na jiném místě, víš co? Až to pronajímá. Tak jako proč Což je, ne? vole, no tak ale chápeš, to potom můžeš jako počkat, až ty lidi, vole, se o tom vystěhujou. I tím si vydělá hrozně moc peněz, samozřejmě, těma najímama, víš, ty vole, myslím, že Tak je máš, pasivní příjem pičo, úplně. 20, a kámo, ty byty, vole, furt se zvedají na hodnotě. A tak jako Chápeš, když on tím má dáš. 20 bytů, každý na jiném místě, bez tak, vole, prostě krásný byty, víš, co, zrekonstruovaný, který mají hodnotu jak piča, a zároveň mu chodí nájem, vole, už nějakou dobu prostě z nich. Takže už mám moc lobe z 20 bytů No a tak ty kdyby za byty každý furt zůstával z 10 000, rostou, že? no tak jasný, právě, furt bys měl hrozně moc, protože ty byty furt rostou na hodnotě. Nemluvě o tom, že tady má vlastní shop s S oblečením. merchem, což se do tohohle vůbec nepočítá, my mluvíme jenom o YouTube, to co tam říkali. Spolupráce na Instagramu. To je jako, Ale za jakou cenu? za jakou cenu, no? Jsi záporák české scény, jakoby. Záporák a blbeček. Jo. Něco, já bych to přirovnal, nepřirovnal bych to pak k Fizimu, protože Fizi si myslím, že na to šel trošku jinak. Fizi není úplně ten, co by dělal kontroverzi vyloženě, on přímo šel po No těch jo, dětech. tak jo, to je pravda, no, tak jako takhle, já nevím, mně přijde, že tady asi udělal chybu, jestli chtěl cílit na děti, tak udělal chybu s tím, že jsi tam bral špatný lidi občas. Já si myslím, že udělal chybu v tom chování spíš Koho občas. si to tam bral, vole, tu od Denise Kubíka starou, tehdejší, Bývalou. no jako Tu bývalou, no, Denisu. jo, tu tam podle mě měl, vole, v parkour starým, nebo tak něco k tomu, no. No mě celkově on tam, on byl To si pak, pamatuju, pičo, to bylo on hrozný, spíš udělal kámo. chybu v tom, jak pak vedl ty tady kempy. Některý. Jako Že jak? nevedl. Že to bylo Hafo. sice jako pod jeho jménem, ale Jo. nebyl tam třeba. Tak ale to už A bylo jako. tam spoustu těch kauz s tímhle. A celkově jakoby aj na dospělýho chlapa prostě je to takový, že jo, co tam dělá některé ty věci, jako ty děcka z toho musí mít dobrý zážitek, buď jo, jako sledovou, jsou z něj úplně Hafo. učurnutý, ale Tak protože žádný takový velký parkourový youtuber není, víš co. není no. Ale, a proč není, jako ve finále Tak mám dělal pocit, smusa, byl, no dělal tak jo, parkour. ale mám pocit, že ve finále, kdyby někdo tady začal dělat, vole, parkourový videa teďka, tak by to možná mělo úspěch, protože lidi Ale možná hledají normálního parkourového no jo, ale tak jako navíc tady už ani nedělá youtubera. parkourový videa. Ne, vůbec? Vůbec. Na zemí cringárny, vole. Furt tam cpe to svoje dítě, který nechtěl prvně vůbec ukázat, že jo? A nakonec, vole, z něj udělal merch. Jo, to je prostě A to jako... děcko pak. Thanks, dad. No, anebo ho vystraší a natáčí to na mobil. Ne, jako, je tam hodně těch věcí, které podle mě nejsou úplně v pohodě, To je ale divný, no. koukej, když ti to nese tolik peněz, tak on musí být úplně, on musí mít úplně zalepený oči. Hafe. To ono. To máš asi v piči. Ale zase na druhou stranu, A on se nevím. prostě dívá jenom dopředu. Nevím, jestli bych to dokázal. To je něco jak Kajumi. Ten taky vidí jenom Nevím, jestli bych to prostě dokázal, no. před sebe a soustředí se na sebe a nezajímá ho Hafo. vůbec, co říkají ostatní. Což je, vole, crazy, protože to bych já nezvládl, teda jako. To je Jako pravda, když bych byl takovej debil. no. Takový On ti debil. řekne, že na těch TikTok streamech nevydělává na dětech, že děti mu peníze neposílají. Že to má jako, vole, že mu to ukazují ty statistiky na tom TikToku, ale kolik dětí si dá, že jim 30, kámo, a ve Ne, skutečnosti asi. jim, vole, 13, a jenom proto, aby tam mohli mít. Ne, asi. Když jsi to taky dělal. Ne, asi. Já jsem taky dělal, prostě, je vám 18 let? No. Ano, ne, asi. Neřeším. To tě to nezjistíš. Takže jako pak mu tam pošlou, vole, z maminy kreditky peníze a... Hafu. Celkově ty TikTok streamy jsou takový docela jako pofidérní, jo. To je jako, víš, Laduška. Tam, mimochodem Laduška je teď taky docela jako kontroverzní téma celkově s tím LikeFM, jak No ukradla jasně, toho psa, jo. nebo ukradla. O tom bych se možná pobavil, máme těch témat málo, tak to nevadí, využijem to tady na to.
Slyšel jsi o tom? Vraťte tedy ho. Slyšel jsem o tom, ale nevím, o co jde. Nepochop. Ale slyšel jsem, slyšel jsi o tom. Tak Leduška měla psa a když nastupovala do prvního lighthouse, tak ho musela dát někam, protože tam nemůže, bylo tam, jak to bylo, anti, to je jedno, prostě nesměly tam být nějaký zvířata, jo. Nějaký. nějaký, prostě na co nemáš třeba alergii, antialergický prostředí, prostě, no. Takže ho musela někam dát. Dalo nějaké kámošce, aby ho pohlídala. Kámoška ho ztratila. Ne, ta kámoška ho hlídala přes rok a půl. Chudák pes. Ona prostě... Kámoška. Ona prostě ho tam nechala u ní. Jezdí asi na dovolený a všechno a vymluvala se. Ona pak říkala, že jako se rozešla s klukem a že to pro ní bylo těžký, tak potřeba se zbalit a odjet pryč. Takže toho psa nechala ze své kámošky, když se vrátila z lighthouse. No, že pak si ho nevyzvedla zpátky, že? A třeba ta kamoška se o něj teda starala takhle dlouhou jako časovou dobu. Ne, to znamená, jako většinou s tomu psu máš nějaký pak jako vztah, ten pes se vlastně cítí víc doma u tebe. Ne, asi. No a Lada vlastně ho chtěla zpátky před lighthousem, že? Ne, asi. No, takže z toho byla tady ta kauza, že vlastně nakonec Lada dělá, že ta týpka nechtěla vrátit toho psa jí. Mm-hmm. Ale já se jí vlastně ani nedivím. Ne, asi. Protože proč by ho měla vracet? Někomu, kdo se o něj prostě rok neupravil zájem. Ona, a i kdyby jí platili za to hlídání, tak... Tak asi platili možná. Whatever. To je úplně irrelevantní. Protože... No jako je, no. Ten čas nezaplatíš, jakoby. Hafo. To je navíc ani to, co ona dala tomu psovi, nebo jako psychickýho, jako jo, chápeš? Jo, asi mu to, ne, asi to neplatili. A i kdyby, to je jedno, já nechci, aby tady vole nás pak Ladušina máma vyhlásila, jak to ráda dělá. Ani vyhlásila. A no Pem prostě... Vole do Clash of Stars s Ladušinou mámou. 2v1. 2v1, já jsem to chtěl říct, já jsem to chtěl říct. S poštářema. A nebo 2v2 proti Ladušce a její mámě. S poštářema. S pěsma. Ale já bych si do toho dal ty cihly, toho poštáře. Tak to, je, tak to potom jo. Ale líbí do celá peří. Mě to, aby mě to nebolelo. No to jedno. Prostě... Mě trefili, vole. Ona by neměla šanci, vole, by dostala takovou první, že by už... Bylo tě na z toho oktagonu. Ona by mohla, oni by měli dohromady stejnou váhovku jako já, vole. No nicméně... Jak jsem říkal... Představ si, že někoho chytíš a vyhodíš ho z toho oktagonu pryč. Že prostě... Jít? Jak jsem říkal, myslím si, že psy by celkově neměli jako takhle pendlovat mezi těma. A navíc pak, když jim mu záleží Instagram, aby teda to vypadalo, že byly ty screeny těch chatů, jako na jí píšete, jaká možná. Samozřejmě jsme proti násilí na ženám, všechno tohle to byla sranda. A součást gender equality a feminism protestů. Takže prostě za mě je úplně hloupý, že se na to vymlouvá. A teď je tam navíc další hrot. Nějaký další hroty v Legafu. Jo. Kvůli Lukášovi Raymondovi a Janu Bendíkovi. Ježpaj. Prej Lukáš Raymond psal Tadeášovi a dalším mladým gejům nějaký opozlosti před pár rokama. Jo, takhle. A blbý je to, že říkají, že jsou spolu už 9 let s Bendíkem. Mm-hmm. A to je třeba 2-3 roky. Ne, asi. Takže tam prej byl nějaký hrotík, když tam byl Tadeáš. Právě jsem viděl kousek ústřižku z kontroverzní podcastu. Tak já se na to možná podívám. Tak bylo to zajímavý, určitě. Dám ho asi semka vám ten díl, ať se na ně může tak jako kouknout. Chci jsme to v prvním nebo ve třetím díle, jsme to docela zdisíkovali, ale tohle je zrovna zajímavý téma. Tohle je zajímavý téma zrovna. To je přes potřeba disíkovat, protože vole... No, takže tak, no, Lada je hloupá, že se vymlouvá, měla by možná uznat tu pravdu, když ona říká, že ji uznala. A vrátit toho psa. Vrátit toho psa. Měla ano, Raduško. Vrát... Ahoj, Raduško, prosím. Vrať kamarádce psa. Vrať ho. Už by měl být její, ne? Sice jsi ho dostala k dárek, ale vrať ho. Ano. Uděláš tím dobro. Už je její. Tomu psovi. Ten pes bude šťastný. Jo. On se s tou necítí jako tak dobře, jak s ní. Protože zřejmě ho nemáš tak ráda, když jo. Ho necháš tak dlouho pryč. Jo. Tohle dám na TikTok a označím nám Ladušku. Jo. A dostaneme pičo hrotný dis.
Ne, nedostaneme, protože máme pravdu. Máš pravdu. Tak jo. Další, relativně zajímavý téma, je, že máme třetího možného člověka z České republiky, co se dostane do vesmíru. Víš, kteří jsou ti předchozí dva? Ne. Fakt ne? Tyler Durden. Čech. Jako náš Čechu. Tyler Durden. Narco Polo. A jo, vole. Ne, tak prvním, ale jakoby dá se říct, že jediným Čechem v kosmu byl Vladimír Remek. A ten druhý byl Krteček. Plišovej. A takhle jako, jo, já, že nějaký třeba, já, že třeba Vladimír Krteček. Ne. Bylo jako, chápiš. Ne. Byl to jo, už vím, Krteček, už vím. Plišová postavička. To jsme teda, můžeme být pyšní na sebe. To jo, no a třetím Čechem by měl být Jemi. Což je choreograf, umělec český z Liberce, i když... Známe jako. No, jako jo. Ty ho neznáš? Ne. Vůbec? Ne. A podle obličeje by to možná poznal. Kdybych ti teďka ukázal jeho obličeje. Já jsem to viděl někde, na Domegu asi, nebo někde, ale... Spolupracoval i s Benem Kristoval třeba. Tak najdi fotku rychle. No, a nicméně. Dobře. Je to nějaký takhle. Nějaký čínský miliardář, který si říká MZ, uspořád, nebo před 4 rokama oznámil, že vezme sebou 11, mám pocit, umělců do vesmíru. A ty se tam mohl přihlásit, jako kdokoliv se tam mohl přihlásit a tak. Takže se tam přihlásil nějakých těch lidí, jo. A právě teďka... To byl nějaký skem, ne? Ne. Vybrali právě těch 11 lidí. A já se omlouvám, že teďka... Co, že tam nechá? Jmenuje se ta Dear Moon, se jmenuje ta mise. A obletí měsíc. Je to raketa od... SpaceX, by to měla být nějaká. Tak, já to tady přijmu, toto. Jedná se o turistickou misi, jo? Jenom aby bylo jasno. Tak doufám, že to nedopadne jako Challenger, nebo co to bylo. Co to bylo? Ne, Challenger. Jo, možná jo. To je jedno, jak v Americe letěli takový ti normální lidi, jakoby. A ono to asi tak 50 vteřin po vzletu vybuchlo někde. No, nikdo nepřišel. No, každopádně jako takhle Muskovi rakety, ty, co přistávají, spíš mají problém u toho přistávání, no, jako. Víš co? Jo, tak je to 8 lidí, takže jich bude 9. Do soutěže se přihlásilo přes milion lidí z 249 zemí a regionů. Jo, a teď byli oznámeni ti šťastlivci, kteří se tam teda dostali, a mezi nimi především český choreograf Jemi AD. YouTuber Tim Dot, neboli Everyday Astronaut. Dalšími členy jsou například nějaký DJ, sportovkyně, tanečnice, filmář nebo fotografové. A teď bychom si tady nějak mají tady napsaný, kdo přesně tam je. Posádka. Jo. Steve Aoki. Víš, kdo to je? Tak je to americký DJ a hudební producent. To nepřeštu to jméno. Brandon Hall, americký dokumentarista. Dev Joshi, což je americký herec. Choi Song-hyun. Což je nějaký jihokorejský hudebník, Karim Ilia, britský fotograf, bych teda neřekl z toho jména ani příjmení, že je to rozhodně Brit, to je jenom, Kathleen Farrington, americká snowboardistka, já prostě nemůžu mít normální jména, a Mune, což je japonská tanečnice, ale ta je záložník, stejně jako ta, snowboardistka, ty jsou prostě jako navíc. Proč asi? To nevím. ale je to teda jakoby velký úspěch, protože je to byl přes milion lidí a vybrali si zrovna Čecha. Je to teďka možná o dostanou bídu. To jsem řekl. To je jedno. No dobře, dobře. Bez řádky, vole. Jak říkáš. Tak jo. Takže tak, no. No takže to je, vole, náš astronaut. Je to hustý. Který je z Číny.
Není z Číny. A jo, ten čínský milionář, vole, ten to čínský pořádá. Milionář. No, to je podnikatel, jo. No, vole. Já jsem to spletl, ježišmarja, už jsme o tom mluvili moc dlouho. Jemi je Čech z Liberce. Jo, ale já jsem myslel, že jako je to, vole, Aziat. Už to má dokonce napsaný na Wikipedii, že potenciální astronaut. Lol. Jebe ti. A teda z Čech z Liberce, no. Čech je 41 dokonce. Zajímavé. A jeho partner je Jaromír Smetana. Who did? Nevím. No, to kdyby tě zajímalo jeho ta orientace. Dobře. Jakože gay. Takhle, jako, že a jeho partner, já jsem myslel, že... Ne, jako, partnerka Jaromír Smetana. Já jsem myslel, že vole, jako... Jakože přítel. No, to jsem nepochopil. No, takže tak. Já jsem myslel, jako třeba obchodní partner. Ne. On je gay. Chápeš. Prostě. Což je taky zajímavý. Vlastně, že... Jo, to je zajímavý. A já jsem četl takový jako... blbý jako názory... k některým jako tady k tomu, že vlastně jako je černej, že je to gay a že by prostě jako Čech, protože to jako není Čech, co to berem jako, přitom on se narodil vlastně v Česku v Liberci, no mé tady vyrůstal a nevím co jako, to mimochodem spolupracoval na videoklipu od Kanye Westa. Zajímavé. Lost in the World a pak i u toho Bena Kristova na Give Me Some More. Cool. To je velice cool. A taneční kroku, hit, modelů a takovýhle věci ještě. To je asi tak jakoby všechno. Jo, to je asi všechno, co by tak k němu mohl říct. A přesuneme se asi k tomu našemu hlavnímu tématu. Které je IG otázečka. Jo, dík Segra. Na Balenciágu. A my nebudeme úplně řešit to, co Balenciaga je jako... Je to modní značka. Nebudeme se bavit takhle úplně do hloubky. Samozřejmě tady mám nějaké informace o tom, jak Balenciaga začala už v roce 1919 a kdo ji založil a blablabla. Bla, bla. Ale to asi není úplně potřeba. Spíš to bylo založené ve Španělsku jenom. A... Dělají samozřejmě, že jo, vole, boty, tašky, vole, oblečení, všecko prostě. Možná i spodní prádlo, všecko si myslím, že dělají. Každopádně teďka jsou s nima, bych řekl, na jednu stranu kontroverze. Takhle. Ta značka měla podle mě aspoň svůj největší pík, nebo jako svůj začátek tady toho extrémního hypu v roce 2016, když vyšli... nevím, jestli znáš Balenciaga Speedrunners. Určitě tady dáme, ale já ti tady rychle ukážu. Kdo do toho hlavně. Jo. Dívej. Jo, ty znám. Ty znáš. Tak ty si myslím, že jakoby hodně zamávali tady s tímhle trhem bot. Uh-huh. Že fakt to jako přivedlo tu značku na ten trh. A potom si myslím, že dost lidí budou znát Balenciaga Triple S, který si myslím, že vyšly, ty si nejsem zrovna jistý, kdy vyšly, ale myslím si, že to byl tak rok 2019, kdy tady tyhle ty boty začaly tak nějak jako hýbat světem a myslím si, že taky dost změnili kulturu bot. Mm-hmm. Tady ty to, ty taky znáš. Který vypadají jako zničený. Balenciaga potom začala přicházet takovým botama, který vypadají jako zničený, jsou právě takový, nevím, tady s tímhletím stylem. To se moc nelíbí. A mě na jednu stranu jo, ale ne, když to prodáváš za 20 tisíc, pak jako víš co. A přijde mi, že Balenciaga fakt jenom využila situaci úplně. Tak bylo to hlavně jako prodávání brandu, ne toho produktu asi. Jo, ale přijde mi, jak kdyby to začalo být tak drahý. Jakože využili jako jak... toho, že se prodávají teďka, že byla ta doba, kdy vlastně hodně lidí si kupovalo tady ty drahý boty, dejme tak tomu. Tak to úplně ždímali, vole. Tak to ždímali, co to šlo. Jo. Je to možný. Tak si myslím, že jako prostě, že jsou trošku zmrdí jako Balenciaga, no. Ale tak jako chtěl bych Balenciaga svetr, že? Kdybyste nevěděli, co Jardovi koupit k Vánocům, tak mu koupte Balenciaga svetr. Takový ten bílej s Balenciaga černým takhle napsaným, takhle všude Balenciaga. Cool.
Teda myslím si, že to je Balenciaga svetr. Myslím si, že to je zrovna takový svetr. Jo, to je jedno. Tak jeho semka můžeme dát. Stačí i zájemka. Stačí, no to ne. Stačí, ne, ne, ne. No, ale každopádně teďka jsou s tím kontroverze ohledně je, nejenom Kanyeho, který s ním už nespolupracuje, no. Jakoby takhle, že Balenciaga ho totálně dropnula už, že se s ním nechcou nic mít, ale i s tím, co teďka Balenciaga samotná má za kontroverzi s těma dětma. Uh-huh. Na těch fotkách. Ty fotky sem nemůžeme dát. Nemůžeme sem je dát, protože bychom za to mohli dostat ten... Strike. Já jsem, no, no každopádně... Je to téma, který nemá YouTube rád. Jo, no každopádně... Ty děti jako na těch fotkách mi nepřijdou nějak extra, vole, hrozný. Ale, jako takhle. Tak já myslím... Kdyby to... Já nevím, mně to nepřijde tak hrozný. Já myslím, že tam vůbec nejde o ty děti, ale o to, co tam kolem nich je. No tak jasně. Tak mají tam kolem sebe věci na prostě nějaký BDSM. Tak to jsem asi neviděl úplně, tak to jsem asi viděl jenom, mají jsem na, viděl mají jenom tam, no ale no právě, ale ti plišáci jsou, mají na sobě, prostě má to být jakoby zdůrazňovat, nemůže úplně zdůrazňovat, no, jako jo, naznačovat, ale... Chápeš, ale kdyby to nebyly děti a byly to dospělí, tak je to v pohodě asi. Máme problém, že jsou to prostě děti a děti by se vůbec tady s tímhle neměly spojovat. Jasně, no. To budou se taky píplnout, vole, to... ten... Ty čtyři písmenka. A to taky, vole, prostě nemůžeš říkat, to je úplně... takže já si myslím, že... jo, jako nelíbilo se mi to rozhodně, no. Prostě určitě... Balenciáze tam, nemám nějaký... Tam, respekt velký. Mm-hmm, tam je ten problém to, že oni i... No, ty vogo. Já mám radši off-white. Ty vogo, teď nevím, jestli abych nekecal. Jestli se chcete Jartovi opravdu zadičit, tak mi kupte off-white mikinu. Nicméně, to nevím, teďka bych kecal, takže řeknu to, že vlastně těma spolupracuje i Kim Kardashian, což bývá od Kanye. Ještě aby ne. Už s ním ale rozvázala, už s ním myslím, nebo teď nevím. Možná s nima ještě nerozvázala, já bych kecal zase. Nerozvázala mám. Ale je to zase. Divný. Je to divný, protože je, když je to máma dětí, tak bych pochopil, že ona to udělá okamžitě. A že jí vůbec nebude záležet na penězích, ale prostě, že chce jako chránit svoje dítě, nebo kteří, prostě, aby vypadala jako správná máma, ale že jí prostě navíc na tom Paris Fashion Weeku, tak jejich první dcera došla kámo a měla na sobě na hlavě, no mé, nějakou věc, která se otevíráš jenom na oči, hledej na co to je, na jaký věci se to může používat, ale prostě mělo to její dítě na hlavě. Co to prostě jako je? Co to k zvrácení? Jo, mám, jako všici? Ona je docela ďábel, no, podle mě, nebo jako démon. Ne, jako celkově... Nebo jako, že chápeš, že prostě je zloba. Dokonce tam byl nějaký, zlo. Že tam byla nějaká páska na nějaké té fotce, kde bylo napsat nějaký nápis a tam bylo nápis, že jako Balenciaga s dvěma L a že to nějaký je Bál je král nebo tak něco v nějakým překladu z nějakého jazyka a Bál je nějaký prostě jako mýtický ďábel nebo tak něco, co zneužívá děti nebo tak něco, prostě zabít děti nebo tak něco, takže to popravě jako taky jako takový a navíc pak byl nějaká spolupráce s Adidasem, kde zase byly papíry, na kterých byl vlastně z opravdického případu s nějakým zneužívání dětí. Jo, že tam byly prostě papíry z opravdického soudního procesu o zneužívání dětí, což je vlastně jako, je to... Ty si řekneš, tak to ty fotky nikdo nekontroluje? Hafo. Nebo no, jako to jako chcete dát najevo, že tady vole... Ale tam nedává smysl to. Tak proč by to někdo tak... Proč by se snažili to na to tak poukázat? Já si myslím, že hodně celebrit neužívá děti. Ale proč by ses na to snažil tak doukázat, když už to chceš dělat teda tajně? Asi už máš úplně takovou úchylku, že prostě pičo... Ne, ale aha, tak to nedává smysl. Najevo a ještě ani nedává pičo, to smysl. Akorát teďka jim to možná uklouzlo už prostě. Víš, ale nedává to smysl, víš co? Když chceš něco teda dělat takhle tajně a takovýhle... Teďka už uklouzli prostě akorát... Monstróznosti, tak přece... Jo, to jsou hlupáci zrovna, víš to asi. To mi přijde úplně debilní. To jsou zrovna hloupí boháči, tady to zrovna, asi víš co. Ne, zrovna jako, ale že zrovna s Adidasem, chápeš?
spolupráce. Jo, jako je to nechápu, no, že Adidas se od toho zamotal taky. Jako takhle veřejně, že vole. Mimochodem teda jako některé výrobky Balenciágy jsou teda dost hrozný, jako třeba Crocsy na podpatku. Jo, to jsem viděl, to je hrozný, pičo, ježišmarja. To je hrozný. To bylo fakt hrozný. No. No a to si myslím, že by bylo možná dnes k dnešku. Asi jo. Všecičko, ne? Takový jako quick review toho, co se děje ve světě. Ale líbí se mi to. Dneska to nemusí být tak dlouhé, třeba se to pustí víc lidí. Třeba to dokoukají až sem. No, na začátku jsem vám zapomněl říct, že máte dát odběr, protože ty odběry potřebujeme. Tak si to pusťte do smyčky a pustíte si to třeba celý den. Jo. Aby co nejdřív mohla být ta monetizace. Když to zeslabte zvuk, víš co? Je to pusťte babičce jako na spaní. Do uší. Babička rychle usne, tu to zajímat nebude, ta bude. Právě. Spadne. A nám se nastřádá 8 hodin sledování. Sice ne, views, ale... Počtám. Ne, za každou smyčku dostaneš jeden view. Juj. Takže třeba tak to 3, trapný, 5, 6. Tak to zlenutí. Nechceme, tak to nemusíte dělat. Ne, já chci zhlédnutí, ale chci i ty hodiny, protože reálně ty potřebuješ k tomu, abys měl monetizaci kanálu, potřebuješ hodiny a odběratele. Ale však ještě nepotřebuješ monetizaci kanálu. Ne, ale já to jenom říkám. Ty jsi úplně... Jo, protože... Dej mi love. Už nám dochází čas úplně. Jako s čím? Jako umřem, vole. A takhle, jo, jakože už jsme skoro mrtví, jo. Tyhle, když může tady vydělávat takový hrachy, nám by stačila i desetina. Co desetina? Tisícina. No. Setina. Tisícina bylo možná. Setina, 12 tisíc by ti stačilo, ne? Jen tak jako... Počkej, ale... Tisícina je kolik? Děleno tisícem. No, 1 200 000. Aha. Děleno s tem. Není, vole, rozhodně. Jo, dobrý. No, tak já mám pravdu. Stačila by nám, ale ta setina by nám stačila taky. Mafo. By nebylo špatný. Počkej. To. Mám pravdu, vole. 120 tisíc. A jo. No. Mám pravdu. Je to jo, 12 tisíc. Setina je 120 tisíc. No, ne, 12. Setina je 120 tisíc. Když to odebereš. Dvě nuly. No, tak to je... 200 tisíc. No. Tak je to 120 tisíc. No. Ne, není. Když odebereš jednu nulu milionu, tak je to 120 tisíc. Hafu. No. Mám pravdu, ale tady se mě dělá blbca, vole. Jo, já jsem si mě dělal srandu. No tak byste se dívali, až mám jsem... Mám brýle, vole, já jsem chytrej, vole. Tak vidíte, že jsem, vole, hlupáček. No, jsem se nikdo nedokouká, nebojím. Asi ne, no. Takže tak, uvidíme se příští týden zase. Reels budou vycházet snad líp než tenhle týden, sorry. Neměl jsem čas. A tak jo. Dejte like, komentář, odběr. Vidíme se příští týden. Mějte se hezky, ahoj. Hello.